Toto je medailonek kroužku digitálního videa. Teď se vám představíme my, kteří pro vás natáčíme videa. Já jsem Lukáš Jančička. Mě už asi znáte. To je asi tím, že jste mě mohli vidět v klipech, které jsme natáčeli minulé roky. Například v Grotesce, tam jste mě asi viděli. Takže, ono, co bych chtěl natáčet? Tak nějakou reklamu, něco vtipného, aby se z toho pobavili. Dobrý den, jmenuji se Nikolas Žáček a na kroužek digitálního videa chodím první rok. Co bys chtěl natáčet? Chtěl bych natáčet nějakou reklamu. To je asi a chtěl bych se naučit pracovat s videem. Já jsem Kuba Kaliáš, na kroužek digitálního videa chodím už druhým rokem. A s kroužkem jsem tady natočil řadu úspěšných snímků, ale natočil jsem i solový úspěšný referát, za který jsem dostal jedničku hvězdičkou. Ale to bych chtěl například zkusit dokument o rybolovu. Ahoj, jmenuji se Karel Janeček a na digividea chodím nově a rád bych se naučil stříhat různé. Ahoj, já jsem Vojta Herclí. Na kroužek digitálního videa chodím prvním rokem a chtěl jsem se něco nového naučit a poznat nový kamarády. Chtěl bych točit nějakou srandovní reklamu, třeba o tom, že bude automat, který bude žrát jenom peníze, ale lidi budou třeba 2,5 hodiny mlátit, aby jim vrátil ty jejich peníze. Jmenuji se Martin Novotný. Ještě pořád nevím, co bych chtěla natáčet a byl jsem už tady v loni předškolním. Ahoj, já jsem Petr Koubek a na kroužek digitálního videa chodím už druhým rokem. Minulý rok jsem točil dva úspěšné klipy. Jeden se nazýval hudební klip Chips Arena a druhý reklamní klip Káva od naší recepční vás zaručený probudí. Letos bych chtěl točit další reklamní klipy a rád bych točil taky nějaké.